Požehnaný dobrý večer, vážení a milí přátelé. Vítám vás u pořadu, ve kterém vystoupí naši milí biskupové byzantského katolického patriarchátu. A samozřejmě naši přátelé, jenom abych to neříkala hned za sebou. Takže moc se samozřejmě zdravím vás všechny. Vedle mne jako vždy sedí Vladimír Kapal a doufám, že nás poslouchají i a slyší a mohou mluvit naši přátelé, biskup Timotej a biskup Metoděj. Pánové biskupové, slyšíte nás? Ano, počujeme vás velmi dobře. Požehnaný dobrý večer. Požehnaný dobrý večer. Takže Vladimíre, předávám ti slovo. Děkuji. Prosím. Takže jako první téma bychom měli probrat skvělé dopisy a rozhovory arcibiskupa Vigána, který je v přímém protikladu s tím, co pronáší a prosazuje lžípapež František. Později se k tomu ještě dostaneme, ale my bychom rádi, a naši posluchači asi také, abyste, pánové biskupové, okomentovali tohoto člověka, který je opravdu velmi statečný, že se jako postavil proti tomu, co se děje dneska na tom nejvyšším patře katolické církve, to znamená proti učení nebo proti názorům Bergoglia. Tak prosím, pánové, ujměte se slova, budeme velmi pozorně poslouchat. Uvědomil jste to velmi přesně, že na slova na arcibiskupa Carlo Maria Vigano jsou v ostrom protikladě s tím, co tvrdí a robí Jorge Bergoglio, který nie je pápežom, ale je pseudopápežom. Proč jsou v ostrom protikladě? Protože Carlo Maria Vigano hovorí pravdu o tom, co se děje vo vnútri katolické církvi, k čemu alebo k jakému stavu to dospělo. Je k tomu obzvlášť povolaný už aj z toho dôvodu, že pracoval na najvyšších miestach vo Vatikáne, pozná tú ekonomickú zložku, pozná tú vnútornú organizačnú zložku, plus pôsobil ako nuncius v Spojených štátoch amerických. Takže sa mohol pravdivo vyjadrovať aj k situácii v Amerike ohľadom tých kolosálnych volebných podvodov, ktoré tam nastali. Ako veľmi dobre vieme, Carlo Maria Vigano odhaľuje vlastne aj celý ten pandemický podvod, ktorý aj tak sám nazýva, ako pseudopandémiu, ktorá bola plánovaná celými rokami, a to predovšetkým tým, že boli oslabené národné zdravotné systémy a boli obmedzené pandemické plány v jednotlivých národoch. V skrátke dá sa povedať, že pred niekoľkými rokmi bola zmenená definícia pandémie a kritéria pre vyhlásenie pandémie. A to v podstate umožnilo použiť vírus, ktorý má charakter sezónnej chrípky, alebo možno, že o čosi viacej, o čosi menej ako sezónnu chrípku, použiť na to, aby došlo k ťažkým globálnym politickým, sociálnym a ekonomickým zmenám. A ono odhaľuje celé toto pozadie a hovorí o ňom veľmi pravdivo a otvorene. Práve preto sa dostáva do ostrého protikladu s tým, čo tvrdí Jorge Maria Bergoglio a čo tvrdí aj Vatikán samotný. Poukazuje na jednu podstatnú vec, a že tu dochádza k prelínaniu toho, čo poznáme deep state, alebo hlboký štát, a deep church, a hlboká církev. To znamená, by som povedal, paralelná církev alebo pseudocírkev. A ukazuje na to, na tú jednotnú agendu, ktorú majú tieto dve mocenské štruktúry a presadzujú vlastne tento neuveriteľný veľký zločin proti Bohu a proti ľuďom, ktorým je vlastne táto pseudopandémia. To tak skrátke na úvod a určite biskup Metoděj povie o mnoho viacej. Prosím, pane biskupe. Tak my jsme rádi, že Carlo Maria Vigano prakticky teďka slouží světu, nejen církvi, ale celému světu, jak pravdivý papež. Tak jak i
tak jak i vlastně z takového božího pokynu a prorockého vlastně vnuknutí jsme vlastně udělali ten synod a vyzvali ho, aby přijal tu funkci papeže, že Bůh to chce a je to potřeba. On zpočátku byl takový zdrženlivý, protože se asi bál toho úkolu, ale teďka, když vlastně byl v těžké situaci, on věděl, že Bůh mu tento úkol svěřuje a z druhé strany se bál, jak na to zareaguje vlastně církev věřící, protože kdyby to tak hned přijal, tak by ho třeba nazvali, že je vlastně nějaký samozvaný, by ho kompromitovali. A tak byl takovým opatrným a snažil se duchovně pozbuzovat věřící v takové té krizové situaci, která teďka je v té krizi církve i světa, kde jde o spásu, no všechno prakticky. A nyní, když prakticky to, co se stalo v té Americe s volbami Trumpa, když viděl, že politicky už jakby východisko není a když teďka vidí celou tu no to, co se dělá s tou takzvanou pandemií, tak úplně otevřeně mluví jak v oblasti té světské, tak v oblasti církevní o celém tom zpřísahání, o tom, že se to dávno už plánovalo, prakticky začíná mluvit to, co on se mu spojili ty souvislosti s druhým vatikánským koncilem, s tím, co jak říkal biskup Timotej, věděl, jak určité tajemství z toho svého poslání nuncia, tak prakticky ukazuje na to, jak zradila církev, jak nejvíc, jak vlastně i, on to přímo tak říká v těch dopisech, že vlády státu i vláda v církvi je okupována prostě zlými, nešlechetnými lidmi, kteří slouží těm elitám a oni vykonují destrukci prostě jak státu, tak i církve. A že vlastně jde o celý takový ten to zpřisahání takové proti lidstvu, kde oni chcou udělat ten nový světový pořádek a veliký reset, kde je třeba i zničit víru, protože tam teda náboženstvím nevadí, ale vadí jim Ježíš Kristus, vadí jim křesťanství. Z pochopitelných příčin snad bude na to čas říkat proč. A také vlastně ukazuje na to, že vlastně jim vadí, aby lidé měli vůbec nějaké právo. Oni chcou i zotročit, i zmenšit počet, jim vzít majetek, tak aby nebylo privatní, ta soukromé vlastnictví. Že vlastně velmi pěkně to, on to umí tak velmi takovým způsobem popsat celou tu takovou tu, jak by před náma panorámu toho snažení těch židozednářů, světových elit, kteří chcou vlastně toto uskutečnit s lidstvem a bohužel říká, že prakticky těžko se tomu dá zabránit, že jediná možnost je, že se lidé musí vzepřít, dokud ještě zákony existují, aspoň nějaké práva mají lidé, dokud ještě, tak se vzepřít a bojovat a nedovolit to, jak v oblasti církve, tak v oblasti státu, aby toto zrealizovali. A přímo říká, že tam, kde už jde o hřích, kde jde o člověka, takže my se musíme vzepřít a neposlechnout ani církevní strukturu, ani tu světskou, tu státní, protože to jsou nezákonné vlády, které uzurpují vlastně tu vládu i v církvi a ve světě. Velmi pěkně o tom tak píše v mnoha listech, aby vysvětluje tady toto. Tak já jenom snad dodám, že o Karlu Máriu Vigánovi jsme tady mluvili mnohokrát a vlastně i já jsem říkala, že to je ten pravý papež, který je zcela přirozený svou autoritou a tím, že nevnáší, tak jako Bergoglio, jakési, by to řekla, moderní v uvozovkách záležitosti do desatera a vůbec do vlastně čistoty církve. Takže on je ten skutečný papež a my jsme tady už o tom několikrát mluvili. Žádné hereze
tak jako Bergoglio, který si, říkám, pozměnil i desatero. Ano, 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 pozměnil desatero. To platí stovky let, tisíc let, tisíce let. A on to pozměnil, co k tomu říkáte, pánové? Že on si pozměnil desatero. Tak je to znakom toho, že tento člověk odpadl od Boha, popírá jeho zákon a je v stave vzbury proti Bohu. Čo k tomu dodať? Tento člověk, který má na svojom pracovnom stole dva obrazy, zobrazující akt zrady Judáša Iškariotského, který považuje tohto člověka za svůj vzor, alebo istý taký prototyp pre svůj život. Myslím, že to je výslovné a hovorí to samo za sebe. Tu je len jedna velmi důležitá věc, aby si kresťania uvedomili, že člověk, který má za svůj vzor konanie Judáša Iškariotského, nemůže být vzorom pre nás, nemůžeme ho jako takého nazývat ani pápežom, už vonkoncom nie nějakým kresťanom. Prečo? Protože svojimi gestami on jasně poukazuje na to, že zrušil princíp nerozlučnosti manželstva, zrušil princíp svätosti Eucharistie, zrušil princíp svätosti spovede svojím dokumentom Amoris Laetitia. A zrušil mnoho iných dôležitých základných prvkov katolickej viery a kresťanskej viery. A tým dokázal, že nemá s kresťanstvom ani s vierou v jediného pravého Boha nič spoločné. Ale naopak je verným služobníkom globálnych elít a nového svetového poriadku. Arcibiskup Carlo Maria Vigano veľmi krásne ukazuje na to, že Deep State to je vlastne paralelná nelegitímna vláda. A ukazuje, aj by som povedal až tak v detailoch a vo farbách, že podobná paralelná a nelegitímna vláda je aj vo vnútri katolíckej cirkvi. Je to silná lobby, ktorá presadzuje tú istú agendu, globalistickú agendu, ako presadzuje Deep State. Keď si porovnáme vyhlásenia Bergoglia, keď si porovnáme vyhlásenia Vatikánu, posledné dokumenty, zistíme, že tá agenda, či je to klimatická agenda, zelená agenda, alebo environmentálna, ako ju nazveme, či je to genderová agenda, či je to migračná agenda, či je to pandemická agenda, všetky tieto prvky sú prítomné priamo vo Vatikáne v ústach Bergoglia, v konaní Bergoglia, v jeho dokumentoch. A tu vidíme, že tento človek v žiadnom prípade neslúži Bohu a nadprirodzenému cieľu Kristovej cirkvi. Pretože tým hlavným cieľom a nadprirodzeným cieľom cirkvi, Kristovej cirkvi, je boj o spásu nesmrteľných duší. A z toho vyplýva aj hlásanie potom Božieho zákona jasných a veľmi silných morálnych princípov, hlásanie Božieho zákona ako takého. Toto všetko Bergoglio popiera a tým len poukazuje na to, že má ducha zrady presne tak, ako Judáš Iškariotský. Že jednoducho dopúšťa sa tých istých zločinov, akých sa dopustil on. A preto je už na čase, aby sa radoví kresťania katolíci vzpamätali a jednoducho dali jasnú výzvu svojim kňazom, svojim biskupom, že nemienia akceptovať takéhoto zločinca a takéhoto zradcu ako svojho pápeža. A že toto sú také základné body a princípy, ktoré v dnešnej dobe sú nesmierne dôležité. Približne toľko z mojej strany. Pane biskupe Metodí, jak vy byste hodnotil Bergoglia s tím, že si udělal po tisíci letech svoje vlastní nové desatero, které vůbec není, řekl bych, v souznění s tím původním desaterem, kterým by se měli všichni slušní lidé na celém světě řídit? Tak to nejde jenom o to desatero, 10 božích přikázání, ale o celé učení Kristovo, o podstatu křesťanství. A on si to nevymyslel, to není tak, že by tu byl nějaký dobrý svět, nebo a on tu jedně se jakoby ukázal takovým nějakým revolucionářem a změnil to. On je prakticky dosazen těmi elitami, on propaguje, to, co on vlastně propaguje, je náboženství New Age, nového věku, kde je vlastně synkretismus
prostě všech náboženství bez nějaké pravdy, bez nějaké prostě jakby dobra i zla, pravdy a lži, bez toho, že Kristus je jedním spasitelem. On propaguje vlastně židozednářství. Prostě zednářská prostě takovou ideologii a toto chce udělat, že toto je vlastně pravdivé křesťanství. Má to jako úkol, on to samozřejmě, protože jak to říkají ten Karol Maria Vigano prakticky, že ta vršek těch jak církevních elit, tak těch světských elit, že to jsou jednak členy toho deep state, ale zároveň, že jsou amorální. On naráží na homosexualitu a pedofilii, což my víme, že to je realita. A on se stotožňuje tak s tímto viděním světa, církve, protože mu to vyhovuje jeho zvrácenosti. A toto vlastně on dostal to jak úkol a má kolem sebe většinu těch kardinálů a biskupů, kteří stejně tak myslí. No a teď vlastně znásilňují katolíky, znásilňují svět, lidi, věřící, aby přijali úplně falešný pohled na Krista, na víru v něho, na křesťanství. Zvláštní je, jak říkal biskup Timotej, on to možná nedopověděl, možná to bude posluchače zajímat, proč jako si vybral to vzor, jak Jidáš. To není jakby taková, my jsme mu to připsali, on opravdu Bergoglio řekl, že ho nejvíce fascinuje na velikonočních těch událostech Jidáš. Hmm. A že on je přesvědčen, že Bůh je tak milosrdný, že i Jidáš je nakonec zachránil, dokonce tam má obraz takový, prostě se tím chlubil, že tam má namluvaný obraz nějakým prostě uchylem, homosexuálem, kde je Jidáš vlastně pověšený, oběšený, je sudnavá ho z té šibenice a pan Ježíš, jak by ho ještě k tomu neoblečený, to je jako urážka našeho spasitele, ho jako obníma, hladí a přikrývá jakby částečně svým pláštěm. To znamená, že tam je, a on se s tím stotožňuje, neby, že to je skandál milosrdenství. To je přímo proti písmu, je to proti její svědomí, tam je ukázané, kdo je Bergoglio, že je to vlastně, jak, abych to, že vlastně podporuje homosexualismus a stotožňuje se s ním a zároveň, že se stotožňuje z roli toho Jidáše a sám sobě namlouvá a chce i světu namluvit, že buďte Jidáši, buďme Jidáši, to je tak, teďka tak je to taková moda a pan Ježíš i tak nás zachrání. Jenže Boží slovo jasně říká, pan Ježíš řekl o Jidášovi, že je to syn zatracení a že pro něho by bylo lépe, kdyby se ani nenarodil. A apoštol Petr, když na něho se stoupil Duch Boží po letnicích, tak přímo říká, že je syn zatracený a odešel na místo, které bylo určeno, to znamená do věčného zavržení. Takže písmo svaté, pán Ježíš jasně říká o Jidáši, že tento člověk je zavržen. O tom jediném člověku to víme jistě. A Bergoglio je, i tu jde proti Kristu, proti jeho slovu a ještě propaguje homosexualitu, s kterou se stotožňuje a ještě propaguje vlastně zradu jako jakby nejvyšší stupeň nějaké mystiky. Tak to je o tom úplně psychicky chorý člověk, už ten Bergoglio a prakticky satanista. Ono se není co divit, já jsem četl pánové článek takový, nějakého, byl to nějaký člověk taky z kléru, který právě v tomto smyslu psal, že v podstatě Jidáš byl nejmilovanějším učedníkem Ježíše Krista, a on měl právě od Boha za úkol učinit Krista nesmrtelným tím, že ho zradil a vydal ho těm farizejům a tomu těm Římanům, kteří ho potom ukřižovali, aby on mohl vstát z mrtvých a vystoupat potom na nebesa ke svému stvořiteli. Takže právě tento článek, přesně, teďka to teprve chápu, to, co jste říkal, pane biskupe Metoději, když jsem to nevěděl o tom Bergogliovi, ale oni takhle už píší, ti někteří ti duchovní katoličtí, že vlastně ten Jidáš tím, že zradil, takže
posloužil Ježíši Kristu tak, že stoupil na nebesa. No, je to, to takové... je právě úplně jinak. No já ano. Právě vím, ale že to Bůh úplně koresponduje používá, s tím Bergoliem. Bůh právě, on jakby používá i to zlo, aby na něm jako učinil dobro. To znamená, Jidaš opravdu zradil a vešel do něho ďábel, to říká písmu, a Bůh i toto proměnil v požehnání, že vlastně on byl zabit, ale stál z mrtvých a zachránil svět. Ďábel ho chtěl zničit, použil si k tomu Jidáše i farizeje, i veleradu, ale vlastně vykonali plán Boží. Ale oni měli osobní vinu, to ne tak, že vykonali Boží vůli. Bůh nechtěl tady toto, on to jenom dopustil. No a právě s tím Jidášem, tak on byl přesně zloděj. Proto on kradl peníze, tam se o něm píše, přímo v písmu, je svědectví, že to byl člověk, který vlastně jakby necenil toho, že patří Kristu, že mu slouží, že může být jeho apoštolem. Proto také ho ďábel takto podvedl. A toto je obraz mnoha biskupů, kardinálů i kněží a především Bergolia. Takový jakby varovný výkřik. A oni z toho berou ještě pravý opak. To je úplně, právě. Ta doba je tak šílená, že se těžko dá už o tom mají mluvit. Ano, oni to otočili o 180 stupňů a vlastně z toho dělají přednost. Je to opravdu, je to přímo šokující. Já jsem teda nevěděl, že má Bergoglio právě obraz Jidáše, ale teďka, když mi to pan biskup vysvětlil, tak už mi ten článek naprosto korespondoval. Jo, protože oni otáčejí pravdu, jak je to všechno. No. Ale pánové, vy jste řekli, že se musí křesťané, ale i lidé bránit té zvůli. A já jsem teď před vysíláním, před zahájením vysílání, jsem četl článek z Polska, že polští katoličtí věřící zažalovali Bergolia u soudu za jeho výrok, že Bůh miluje všechny lidi bez rozdílu, včetně homosexuálů, včetně transgender lidí, těch přeoperovaných prostě lidí. LGBT. A že on je všechny miluje. A teď si vemte, oni to dali k soudu a z Vatikánu dostali na ně spršku zla, zažalovali Bergolia. S tím, že i když se tvrdí, že Poláci jsou nejkatoličtější národ v Evropě, tak tam byla otázka, a jsou to ještě vůbec katolíci, že si dovolí dát k soudu papeže s odůvodněním, že se zpronevěřil písmu svatému a že se zpronevěřil křesťanskému učení? Co na to říkáte, pánové? Tak právě, že usvědčit, či je to kňaz, alebo biskup, alebo dokonce takzvaný pápež, ale v tomto případě pseudopápež, z jeho zločinou proti Bohu a proti ľudskosti, to je pravý charakter aj kresťanskej a katolickej viery. Odhaľovať zločiny a zlo, ktoré je páchané. A je to úplne jedno, kým to je, či je to kňaz, biskup, kardinál, alebo takzvaný pseudopápež. Kresťanstvo nemá nič spoločné so zakrývaním, prikrývaním akýchkoľvek zločinov. Ale naopak s týmito zverstvami ide na svetlo, odhaľuje ich a odsudzuje ich. Tak a to, ako to urobil aj Carlo Maria Vigano, ktorý povedal jednoznačne, že musí na dnešný deň jednoznačne odsúdiť všetky tie pseudopandemické zločiny, ako je to rúškovanie, testovanie, to genetické sérum, ktoré nazývajú vakcínou. A tu vidíme pravý kresťanský aj katolický postoj. To znamená, tí, ktorí sa vzopreli týmto zločinom proti Bohu a proti ľudskosti, sú praví kresťania a praví katolíci. A tu je ale jedna, ako by som povedal, taký kardinálny zločin, ktorý vidieť na konaní i Vatikánu, i mnohých zapredáncov vo vnútri katolíckej cirkvi, či sú to už v radách kňazov, biskupov, kardinálov, ktorí ostrakizujú, odsudzujú všetkých tých, ktorí sú verní pravde. To znamená, majú presne ten istý spôsob, aký má Deep State. Pravda je len to,
čo dovoluje Deep State. Objektívne len to, čo hovorí Deep State. Línia pravdivá je len to, čo hovorí Deep State. A presne takisto sme svedkami toho istého aj vo vnútri katolíckej cirkvi. Že tu máme paralelnú moc Deep Church, ktorá tvrdí, len toto, čo my tvrdíme, je jediné pravdivé. Len toto, čo my hlásame, tento smer je jediné pravdivé. To znamená, je tu totalita jedného názoru alebo jediného myslenia. A kto sa nepodrobuje tomuto jedinému mysleniu, tejto totalite, automaticky je odsúdený ako zločinec. Buď ako fašista, buď ako rebel, buď ako burič proti cirkevnej hierarchii alebo podobne. A tento vnútorný boj vlastne dnes nastáva vnútri katolíckej cirkvi a my sme jeho svedkami. Ano, pravda sa nesmí říkať, musíme byť korektní. A to je to heslo dnešní doby. Ano, držet ústa a krok. Pane biskupe Metoděj, jak vy se díváte na to, že se přece jenom nějaký národ, křesťanský národ, vzepřel Bergogliovi a žene ho k soudu? Ty papežští preláti, nebo já nevím, jak se tomu říká, tak ty ostrý dopis napsali na polské vládě. Jak je vůbec možné, že něco takového si můžou lidé dovolit, ale oni to byli ten podnět k tomu soudu, dali polští, někteří polští biskupové a kardinálové. Takže to nebyli řadoví. Tak co, pane biskupe Metoděj, říkáte na tu spouru těch katolických Poláků vůči Bergogliovi? Nemá toto následovat miliarda věřících, nebo přes miliardu věřících, kteří opravdu jsou křesťany a nejsou zednáři a bafometáři? Máte pravdu, bylo by potřeba, aby vlastně v každém národě se našlo pár takových odvážných jedinců. Myslím, že v Polsku to nejsou všichni, protože se bojí a také protože ten diktát nebo ten vliv tady toho liberalismu nebo tady toho antikristovského myšlení je dost dlouho už jakby vyvíjen na lidi, takže mnoho i mládeže, i starších přijali toto myšlení, jak má Bergoglio, jakože to normální, bohužel. Mm-hmm. Ale právě vidíme, že ještě jsou, to je vlastně velké povzbuzení, tak jak je v písmu napsáno, když ten prorok Eliáš si stěžoval Bohu, že zůstal jsem sám, všichni už tě zradili, já jedný jsem zůstal a Bůh mu říká, já jsem si nechal 7 000 věrných. A vlastně v každém národě zřejmě si nechal tak symbolických 7 000, kde oni by se měli postavit a ještě přesvědčit i ostatní. Já bych řekl k tomu, že oni, to je velmi dobře, že to udělali, protože to je taková podlo ze strany Bergoglia a Vatikánu, když říká, že Bůh miluje ty homosexuály, pedofily, Bůh je nemiluje. Totiž Bůh stvořil člověka a jako takového ho miluje ve smyslu, ale to neznamená, že souhlasí s tím hříchem, s tím zlem. To je prostě, on jasně říká v písmu, že kdo dělá takové věci, mám ho v nenávisti. Toto je pravdivé slovo. Bůh miluje všechny lidi, ale nenávidí hřích. A pokud ten člověk je sjednocen s tím hříchem, tak ta nenávist dopadá ne na ten hřích, ale Boží na nenávist. On musí Bůh nenávidět hřích, ale na toho člověka, který je tím hříchem proniknut a nechce to dělat pokání. Něco jiného je, když člověk se proviní a dělá pokání a prosí Boha o odpuštění. Ano, já jsem zřešil, odpust mi, Otče. Tak Bůh odpouští pro krev syna. Samozřejmě, protože on za nás zemřel. Ale pokud člověk tento hřích chce legalizovat, pokud chce donutit celý svět, aby tento hřích dělal, tak toto Bůh nenávidí. I ty lidi nenávidí. On se nenechá vysmívat. A druhé, co jsem chtěl povědět, možná vás to bude zajímat, je takové zvláštní, protože nám vlastně to je, tak se stalo i nám. My jsme byli na té Ukrajině, kdy jsme byli ještě řádoví mniši v klášteře, dělali jsme ty duchovní cvičení, kterými prošlo možná 60 tisíc lidí a tehdy vlastně bylo nutné, ten kardinál Huzar, on už zemřel, tak on vlastně by se stavil proti tomuto božímu dílu a on napsal knihu, že vlastně homosexuálové mohou žít společně, že mu je akorát líto, že nemohou mít děti,
že pán Ježíš vlastně ani nebyl Bůh, pana Maria nebyla ani vlastně panu Marii, že byla obyčejná žena, že zabýval se okultismem, plno takových vlastně to, co teďka Bergoglio dělá, tak on už v té knize naznačil a hodně věcí řekl. A my jsme napsali do Vatikánu právě, ta naše skupina mnichů napsala, jakby to se jmenuje po latinsky libellus vitis, to znamená žalobu, no, jakby, jak se to po česky, no, to je, no, napsali jsme na něj stížnost řádně do nejvyššího soudu apoštolské signatury a do Roty Romana, že kardinál Huzár se dopouští normálně, jde proti víře, proti podstatům křesťanství, že je třeba s tím něco dělat. Dali jsme vlastně k soudu. A odpověď byla taková, že vlastně oni napřed mlčeli. My jsme psali asi 12krát, prosili jsme o odpověď, bylo mlčení. A odpověď potom byla, že se domluvili s naším generálním představeným Římě, že nás vyloučí z řádu a z církve. My jsme se začali bránit samozřejmě a znovu, když jsme se bránili, tak mlčeli. Oni nás vůbec ignorovali, jenom tak to bylo zvláštní, že tehdy já jsem byl ještě přítelem s tím kardinálem Kopou, který byl u nás nuncius, tak jsem mu napsal, že my nechceme, aby se nás jakby zastával, ale jenom aby pomohl, aby vůbec byl soud spravedlivý. Pokud jsme vinni a jsme potrestáni, pokud jsme máme pravdu, tak ať je napravena tady toto zlo, co se týká víry. No a tak ten kardinál Kopa zašel za tehdy za prefektem apoštolské signatury arcibiskupem Pompedou a on vzal a přijal naši to odvolání nebo tu žádost a tím se zastavili všechny ty akce proti nám. No a měl být řádný soud. Za to, že on to udělal, tak zvláštní je, že ho odvolali za měsíc a za pár týdnů na to zemřel záhadně. No a potom jsme dostali prostě do rukou různé dokumenty, kde prostě kongregace nabádá generální představené, aby proti nás vymýšleli o prostě lživé obvinění, co máme to na rukách, ty texty, ty písma. A nakonec se domluvili kardinálové, že s náma nemají, že žádný soud nebude a že prostě jsme rebelové a že si nemůžeme dovolit, prostě, že to je už zločin označit kardinála, že je heretik. Že to se nesmí, kdyby hlasil hereze, takže to prostě se nesmí a že nás tím vylučují z církve. Což celý ten proces byl nezákonný, jejich vyloučení je nezákonné vlastně a ukázalo se, tehdy se nám jakby otevírali oči, my jsme nevěděli, že ten Vatikán, opravdu my jsme viděli o těch problémech v církvi, ale až tak, že to je prostě od hlavy až po posledního nějakého soudce tu prostě v nějaké diecezi, že je prostě je to taková totalitní systém, kde se ničí pravda, kde se prostě ničí víra, kde prostě kdokoliv se postaví, tak ho likvidují. To pro nás bylo takovým velikým jakby šokem i objevem. No tehdy vlastně za náma přišli ti biskupové, asi tři biskupové, kteří jako nesouhlasili tady s tím procesem v církvi a s Huzarem a nabídli nám to biskupské svěcení, abychom dále bojovali, protože oni jako tu odvahu a síly už nemají. Takže to bylo takové, my máme testní zkušenost a vidíme, že ta jejich drzost, že když vy normálně ukážete na hřích, na zlo, na nepravdu, tak prostě oni vás likvidují, když nemohou být dekretami, tak potom i fyzicky. O tom píše i Vigano, že kdo se vzepře, takže mu hrozí i smrt. A to dokonce mluví o Vatikánu. Ano. Tady bych řekla, že ryba smrdí od hlavy. Ale pánové, víte, co mě zaráží? V písmu se píše o tom, že v městech Sodoma a Gomora vládla sodomie, vládl tam homosexualismus, vládlo tam pedofilie, lidé nedodržovali boží přikázání, a je to psáno v písmu,
a Bůh na ně seslal nebeský oheň a zničil tyto semeniště hříchu. Copak tito lidé, třeba papež, nezná písmo? Jak může žehnat LGBT nebo transgender, nejhorší jsou ty přeoperovaný ženský na chlapy a chlapy na ženský a já nevím, co ještě, ale přitom se už o to před tisíci lety psalo v písmu v té Sodomě a Gomoře. Že to není nic nového. No, přesně tak. Tak co pak to ten papež nevidí, že jde i proti samotnému písmu, to chtějí zrušit Bibli? Vlastně vy jste to vystihli velmi přesně, že svými postojmi oni chcou zrušit Božie slovo. Oni se stávají nad Božie slovo, nad Božie zjavení, nad Boží zákon. A tým len potvrdzují, že mají ducha antikrista. To znamená, že jsou v stave totálnej rebelie proti Bohu. Božie slovo hovorí, že to, čo sa stalo v Sodome a Gomore, je, by som povedal, ako také upozornenie, alebo ako taký znak pre všetky budúce pokolenia, aby sa vyhli tomuto hriechu, aby sa vyhli tejto zvrátenosti, sexuálnej zvrátenosti a amorálnosti. Pretože za tieto hriechy a za tieto zvrátenosti prichádza Boží trest. No a archeologické výskumy v tej oblasti, kde sa nachádzala Sodoma a Gomora, zjavne potvrdzujú, že to, čo je napísané v Biblii, sa tam aj reálne odohralo. To znamená, že skutočne zostúpil oheň z neba a tieto mestá boli spálené ohňom. Že dodnes pri tých archeologických nálezoch nachádzajú reálne vlastne po tom ohnivom daždi vlastne také guľky síry, ako ktoré majú extrémne vysokú koncentráciu síry, aká sa nenachádza ani pri vulkanických prámeňoch alebo pri vulkánoch, a ktoré reálne horeli a dopadali na zem. Tá teplota bola tak veľká, že sa tavil kameň. Jednoducho všetko, čo sa ocitlo pod paľbou tohto ohnivého dažďa, tak v podstate zhorelo, sa roztopilo, roztavilo. No a tu vidieť realitu Božieho súdu, ale aj Božieho hnevu. A to, že oni popierajú Božie slovo, len potvrdzujú to, že sú v stave rebelie proti Bohu, že sú súčasťou tých plánov globalistov. No ale povedané jedným slovom, globalisti a satanisti, je to isté. To znamená, musíme vnímať tieto globalistické svetové elity, toto deep state, ako reálnych satanistov, uctievačov satana, ktorí nemajú žiadne škrupule s tým, že prinášajú diablovi ľudské obete v podobe detí, ktoré sú vraždené, znásilňované, v podobe potratov a iných foriem, ktoré sú dnes prítomné v spoločnosti. Toto všetko prezentuje vlastne ten deep state alebo tie globálne elity. A Bergoglio a jemu podobný, ktorých on dosadil do kardinálskeho zboru, vlastne tvoria to deep church. A deep state a deep church sa prelínajú. Majú tú istú agentu, tú istú ideológiu a to isté uctievanie diabla. Karlo Maria Vigano povedal veľmi jednoznačne, že politici, ktoré dnes vládnu národom, sú až na vzácne výnimky súčasťou hlbokého štátu, to znamená toho deep state. A dnes sa presne to isté dá povedať aj o vedení katolíckej cirkvi. Až na svetlé výnimky vlastne sú súčasťou deep church, to znamená zasvetencov, ktorí už neslúžia Bohu, ktorí už neslúžia Kristovi a najvyššiemu cieľu cirkvi, ktorým je vlastne spása nesmrteľných duší. Tu vidíme vlastne tú globálnu zvrátenosť ako v tej oblasti politiky, ale aj vo vnútri katolíckej cirkvi. Približne si to. Ja jenom o Bibli sa říká kniha knih. Je to moudro všech mouder. Je to staré tisíce let. Pane biskupe Metoději, to se nenajde v katolické církvi, kromě lidí podobných, jako je arcibiskup Vigano, víc lidí, kteří by řekli Bergogliovi, ale vždyť ty popíráš samo písmo a neodvolaj ho. Lze to vůbec odvolat papeže, o kterém se ví, že je heretik, že je zednář? Lze to vůbec technicky podle nějakého kanonického práva udělat? Tak myslím, že jde
na základě toho, že Bůh říká, že církev je postavena na apoštolech a prorocích. Ne na apoštolech, to znamená hierarchii, ale i na prorocích. A prorok je od toho, aby vlastně ukázal hierarchii, když hierarchie jakby se odchyluje od boží cesty, tak má na to ukázat. A pokud ta hierarchie nechce dělat pokání, tak vyzve lidi, že jménem božím, že toto je prostě zrádce, toto už není křesťan, on už nemá víru Kristovu, víru církve a je třeba prostě ho neposlouchat. To jsme i udělali. A proč se nenajde? Protože to je taková bolestná věc v katolické církvi. Víte, my jako katolíci jsme byli od malička vychováni, že podstatou je se držet papeže, on je neomylný, on nemůže zhřešit, on se nemůže mýlit. A ty sám jakby nemůžeš vidět, jak se má písmo chápat, to ví jenom papež. To je omyl, protože je tu celé učení církve, tradice svědců, kteří nám ukázali, jak se má chápat písmo, jak se má rozumět. Je písmo a tradice. Tradice to je, jak apoštolé chápali ty slova Ježíšova. To my známe. A Bergoglio jde proti tomu. Jenže obyčejný člověk prostě má, poprvé má strach, podruhé prostě má tak zafixované určité jakby způsob myšlení, že si nedovede představit, že by prostě Bůh mohl dopustit, že by jeho nástupce, jeho zástupce, nástupce apoštola Petra a zástupce Krista na zemi, že by mohl se stát Jidášem, satanistou, antikristem, falešným prorokem, tak on to prostě je v katolickém myšlení jakby tabu. A přesto to není proti katolické víře. Je jasně ukázané, že papež se může mýlit, že se může stát heretikem, může odpadnout. Jenže my jsme byli tak vychováni, že to nikdo nemá odvahu prostě, jakby to se musí najít jak takové malé dítě, víte, nějaké, které řekne o králi, ale pan král je náhý, on nemá šaty. Tak jak je v té pohádce císařový nové šaty. Že vlastně, že ti biskup a jednak ti kardinálové biskupové to nechtějí udělat, protože by ztratili třeba svoje výhodné pozice. A prostě lidé zase, protože oni v církvi nemají žádné slovo. Církev není demokratická. To pěkně píše i ten Vigano, že to je vlastně čistě taková jakby diktatura a prakticky nereálné odvolat papeže, ale teoreticky je to možné. A je třeba, aby jim Bůh dal milost, aby prohlédli a vzepřeli se. Aby se našli kněží i biskupové, kteří to udělají. To je jenom taková, jakby, rozumíte, to je třeba jak nějaký pes, který je strašně, vypadá zle a štěká a tak všichni se ho bojí. Ale když potom někdo přijde ho po přiblíže a ten pes, tak ten pes uteče. Protože on jenom vzbuzuje, že to není možné, že my vám něco strašného uděláme. A v podstatě to je všechno lež. To je všechno pobudované na lži a oni opravdu tu vládu uzurpují a je třeba, aby se lidé zepřeli. No. Pane biskupe, jak může Bůh dopustit, aby jeho zástupce na zemi mohl tohleto dělat? Proč ho nesežehne deštivým nebo ohnivým deštěm jako Sodomu Gomoru? Proč ho tam Bůh nechává? Když takhle škodí. Je to pro hříchy lidí. A je to proto, že svět jak takový vlastně odpadl od Boha a křesťané také odpadli od lásky Kristovi. On to předpovídá, v písmu je to napsané, že toto přijde. Opravdu, tam je doslovně ukázané, že vlastně nastane odpadnutí, že vychladne láska ke Kristu, že se rozmnoží nepravost, že bude na místě svatém, bude ohavnost pustošení, což je ten Bergoglio i se svou pačamámou a se svým prostě homosexualitou. Ale Bůh i toto, rozumíte, protože to by bylo dlouho o tom mluvit, třeba jak teďka mládež zničená, jak ji učí nečistotě a zvrácenostem prostě ve školách, ve školce, všude, a tak on dopouští toto zlo, aby lidé se mohli jakby zpamatovat a postavit se proti tomu zlu.
on když vidí, že ty lidé prostě od něho odcházejí, no tak máte to, co sami chcete. I války, nebo i Bergoglio, i to všechno se stává, protože to je nakonec Bůh toto proměnil v dobro pro člověka. Protože když normálně ještě trošku, aspoň trošku, člověk, který má aspoň trošku svědomí, toto vidí, tak se zpamatuje a vrátí se k Bohu a vzepře se tomu zlu, který je v něm i který je v nějškově. A tomu pomůže. A ti, kteří nechcou už milovat pravdu, kteří nechcou činit dobro, kterou milují lež a zlo a nečistotu, no tak ti budou odsouzeni spolu vlastně tady s tím zlem. No, to je taková zkouška na lidi. Možná Timotej to lépe vysvětlí, já v dané chvíli se neumím vyjádřit dobře. Tak, možno, že len na doplnění jste se pýtali, zhrním ty dvě otázky, že či je možné odsúdiť současného pseudopápeža, či existují na to nějaké normy. Ano. Keď si zobereme už len na list Galatianov, ktorý napísal svätý apoštol Peter, tak v prvej kapitole v 8. 9. verši nachádzame tieto slova. Ale keby sme vám hlásali my, alebo aj aniel z neba iné evanjelium, ako sme vám hlásanili, nech je prekliaty. Ako sme už povedali, aj teraz znovu hovorím. Ak by vám niekto hlásal iné evanjelium, ako to, ktoré ste prijali, nech je prekliaty. To znamená, Pavol tu už jasne hovorí, každý, kto bude hlásať iné evanjelium ako to, ktoré je zaznamenané, ktoré bolo zjavené apoštolom, nech je prekliaty. To znamená, i Bergoglio tým, že hlása úplne iné evanjelium, už je prekliaty, pretože apoštol Pavol vyslovil jasné kritérium a jasnú normu. Kto súhlasí a hlása evanjelium, tak prirodzene ten prináša toto evanjelium v jeho rýrdzosti, čistote a prináša požehnanie. K tomu ale protirečí, prevracia ho a hlása iné evanjelium, prináša prekliatie. A to je prípad Bergoglia a tí, ktorí mu slúžia, ktorí s ním súhlasia, ktorí sú takí lokaji nového svetového poriadku. Potom máme celý rad svätých, ktorí jasne povedali, ak by aj pápež protirečil základným pravdám kresťanskej viery, prestáva byť kresťanom, prestáva byť pápežom a úkony jeho moci sú neplatné. To je celá rada svätých. Potom tu máme doslova dogmatický dokument Pavla IV. Z 15. februára 1559. To znamená, tu už je dostatok storočí na to, aby sme to brali. Tento dokument má dogmatický charakter, sa volá Cum ex apostolatus officio, v ktorom je jasne napísané, že pokiaľ by bol zvolený do úradu človek, ktorý je heretikom, to znamená spochybnil články viery, alebo by aj dodatočne po zvolení spochybnil články viery, nie je kresťanom, je vylúčený z Kristovej cirkvi, je pozbavený všetkej úradnej moci, i keby to bol kardinál, biskup alebo dokonca pápež. A jeho úkony moci sú neplatné. To znamená, máme svedectvo o tom, že to ide. Historické svedectvo. Prečo sa to nerobí v dnešnom čase, tak to je, ako vysvetlenie je veľmi jednoduché. Pretože veľké množstvo tých, ktorí by to mali urobiť, sú súčasťou agendy vlastne Deep State a Deep Church. A tam sa prelína to, by som povedal, zločinecké spiknutie proti Bohu aj proti ľuďom. A títo ľudia, ktorí by to mali urobiť, sú súčasťou tohto spiknutia a preto to neurobia. To je jedna dôležitá vec. A čo sa týka toho, že prečo Boh nezasiahe? On zasahuje. Zasahuje už tým, že zločiny tohto pseudopápeža sú odhaľované jeden za druhým. No zároveň je vykonávaný aj Boží súd nad konkrétnymi kresťanmi. Lebo súd Boží sa začína od jeho domu. A súd spočíva v tom, že každý, kto bude podporovať Bergoglia, kto bude podporovať jeho heretické učenie, tak sa ocitá na jeho strane. A o tom jeho učení, o tom jeho konaní je napísané, že je to prekliaté. A má na tomto podiel. A tak každý si je strojcom svojho osudu. I tu Boh chce, aby vyšlo najavo zmýšľanie ľudských srdc. Ten, kto je za Boha,
ten, ktorý je za Boží zákon, za Božie slovo, ako ste to vy hovorili veľmi krásne, pán Vladimír, tak ten dneska musí zjavne odhaľovať zločiny Bergolia, zločiny cirkevnej hierarchii a postaviť sa na Božiu stranu, na stranu Božieho evanjelia. Boh to dopúšťa, ale zároveň Boh to predpovedal, že toto všetko sa stane, že toto všetko tu bude. Apoštol Peter, prvý pápež, povedal, že medzi vami bude mnoho falošných učiteľov, ktorí budú učiť falošné náuky a budú popierať Krista. To znamená, už apoštol Peter toto hovoril. On doslova prorocky zjavoval to, čoho my sme dneska svedkami. Dneska to je pred nami. Nedeje sa nič, čo by Boh, by som povedal, neodhalil. On odhalil, že príde apostázia. On odhalil to, že prídu falošní proroci, falošní učitelia, ktorí budú popierať Krista a budú popierať Božie evanjelium. Ale tí, ktorí popierajú Krista i Božie evanjelium, nad nimi je Božie prekliatie. A teraz je skutočne na každom jednom kresťanovi, aby sa rozhodol. Dochádza k niečomu podobnému ako za čias proroka Eliáša, ktorý vystúpil na Svetú horu a tam bol zhromaždený ľud, tam bol zhromaždený Achab, vlastne ten kráľ, ktorý sa klanial modlám. A vtedy Eliáš povedal, dokedy chcete kulhať na dve strany? Ak je Boh Bohom, klaňajte sa jemu. Ak je Bál vašim Bohom, tak sa klaňajte Bálovi. Ale nekulhajte na dve strany. A potom došlo k istému znameniu, ktoré ukázalo, že existuje len jeden jediný pravý Boh, ktorý dal tiež oheň z nebies, ale tentokrát kvôli tomu, aby bola strávená ohňom obeta, ktorú prinášal Eliáš. A vtedy ľud sa začal klaniať Bohu a odlúčil sa od apostázie, odlúčil sa od modloslúžby. Dnes sa deje presne to isté. Boh túži potom, aby ľudia sa oddelili od heres, oddelili od apostázie, oddelili od satanistických plánov globalistov, Deep State, Deep Church, Bergolia a ich podobným ľuďom. Boh to chce. A teraz každý je strojcom svojho osudu. Každý má možnosť, moc sa od týchto neprávostí oddeliť a prikloniť sa na stranu Boha. Tak ako to bolo na tej Svetej hore počas proroka Eliáša. Dnes ten prorocký hlas proroka Eliáša znie presne tým istým spôsobom. Ono to chce také odvahu k tomu ten krok učinit. A jak víme, tak spousta lidí se obává z různých důvodů o svoje bytí a o své pohodlí. A k Deep Stateu a Deep Church bych chtěla říct tolik, že oni mají peníze, vlastně neomezené množství financí a uplácejí na všech stranách. Takže i ty peníze, právě vzpomeňme Vatikánskou banku, ta je provázaná se všemi bankami na světě globalistů, takže je to v podstatě, jsou to jedny peníze, které zatím jsou. Ano, přes které oni ovládají myšlení těch jejich, řekl, podřízených to ta, a ty to přenášejí dál mezi lidi. To je ta největší páka, která ano, tam ano, je. Ano, ano. Takže mě to Bohužel. Připadá, pánové, jako když se klaněli zlatému taleti. Ano. Vystihli jste to přesně. No. To je ten největší problém, protože pokrytectví, které všude vládne, je vlastně pro ně velmi jednoduché. Oni z toho vytěžují maximum. Je to vlastně takové zkažené. Ta společnost je strašně zkažená. A bohužel také je to i o pohodlí, jak jsem zmiňovala lidí, začít přemýšlet a vždycky si dávat do souvislosti nejenom ten následek a příčinu. A ta příčina vlastně vede k tomu, že lidé, kteří se prohřešují vůči Bohu a chvilkově si myslí, že je to pro ně nějaký přínos, tak po nějaké době zjistí, že
nebo vidí sami na sobě, že jim to štěstí nepřineslo, že s tím jsou spojené i v budoucnu určitá poznání, kdy oni zjistí, že je to poznamenalo, že nemohou, jako nejsou čistí, nebo mají v sobě ten hřích a uvědomují si ho. A nejsou s tím spokojeni. S tím, že kdysi před nějakými lety opovrhovali právě tím, jak bych to řekla, že nejsou, že opovrhovali Bohem, že pro ně to nic neznamenalo. Ale oni dojdou časem k tomu, že Bůh jak svojí láskou, tak tou pravdou vlastně člověka osvobozuje. To jste pěkně pověděla, paní Sani. Ono je to takové hodně niterné. takže takhle se. Tak ještě k těm penězům, které jsou v podstatě neomezené, kterými uplácejí na všech stranách a lidé v sobě nenacházejí dostatek odvahy, protože už jsou sešněrovaní. Oni jsou vlastně sešlapaní do něčeho, do takové stárnosti, pohodlnosti. Je to pro každého, říkám, určitá možná sebeuspokojící, ale rebelie, kdy se musí lidé vzepřít tomu, co je do nich ládováno ze všech stran. Oni, lidé musí v sobě najít tu odvahu, aby vůbec si to dokázali přiznat. Tak, páni biskupové, blíží se nám 20. hodina, my si dáme přestávku a do 8:45 pustíme si písně vašich řádových sester, velice krásné písně a velice jemně a kultivovaně přednesené. A po přestávce, vážení přátelé posluchači, můžete psát už teď SMS-kami na telefon do studia Beta 731 720 756, známé to číslo, na pány biskupy dotazy a ve 8:45 i volat. Ale já, jakmile bude po přestávce, tak já mám ještě na vás, páni biskupové, jednu otázku, kterou bych s vámi, nebo na jejíž položení bych si šel od vás obou rád odpověď, ale to si necháme až po té přestávce, aby se měli naši posluchači na co těšit. Dobře, ale já to bonznu. Budeme mluvit o manželství pro všechny. O novele, kterou by mělo parlament projednávat. Takže jenom, abyste věděli, co vás čeká. Tak co páska. Takže páni biskupové, já se budu se Soňou ve 8:45 těšit opět naslyšenou, ano? Ano. Ano. Takže dobře. Těšíme se a za 4 hodinky naslyšenou. Thank you.
Tak ještě jednou požehnaný dobrý večer. Jsme ve druhé polovině pořadu, ve kterém vystupují naše milí hosté, biskupové byzantského katolického patriarchátu, biskup Metoděj a biskup Timotej. No, pánové, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Ano, počujeme se. Takže vás vítám do druhé poloviny pořadu. Jak jsem již říkala na závěr té první poloviny, máme tady ještě další témata. Tím tématem je manželství pro všechny. To je to první téma, kdy zítra by měla Poslanecká sněmovna projednávat novelu zákona, tak zvanou manželství pro všechny. Jedná se vlastně o jakousi kulturní revoluci maovského typu, kdy tradiční rodina by vlastně neměla existovat jako taková. De facto bychom se dostali úplně do jiného pojímání manželství. Ano, tam se jedná o to, že to je spojené i s LGBT pro prostě manželství pro všechny a ale také zároveň. Ale samozřejmě rodina tradiční by existovala. Ta by se nezrušila. Ale ono by jí to zasáhlo. Totálně by jí to zasáhlo. A de facto tam vůbec nejsou v té novele, není tam kladen důraz na práva dětí. Jedná se i o to, že vlastně by si mohli muži, gejové, objednat dítě. A to se tak děje, už existují e-shopy dokonce. To je vlastně všechno propojené. Tohle je vlastně prosazování LGBT s tím, že by to bylo právě pod tím zákonem, tam by to chtěli napasovat do zákona 89/2012 sbírky. Pánové, tam jde totiž ještě o něco jiného. Manželství pro všechny v sobě skrývá jedno veliké, ohromné nebezpečí. Všichni víme, stejně jako naši posluchači i vy, že tady máme islamizaci Evropy, nebezpečí Evropy, pro Evropu islamizaci. A islám je náboženství a ideologie, která povoluje sexuální styk s malými dětmi, manželství s malými dětmi. Už prorok Mohamed ve svých sírách hovoří o tom, že si pojal za ženu Ajšu ve svých jejich 6 letech, ale byl tak ohleduplný, že s ním začal manželský žít až od 9 let. A jestliže to manželství je pro všechny, tak je to i pro takovéto manželství s dětmi, je to pro mnohoženství, je to pro manželství třeba 3 lidí najednou, nebo 4 lidí najednou, je to prostě zrůdnost. Právě proto se to jmenuje pro všechny. A samozřejmě, že by tím, protože se říkalo, že by to byla normální rodina, že by existovala, de facto by tam byl rodič číslo 1, rodič číslo 2, to už není normální rodina. A nezaměnitelnost role ženy a role muže, ta by byla vlastně potlačená tímto zákonem. Tam se jedná o to, že oni ten do toho zákona můžou dát rodič 1, rodič 2, ale neznám jednu rodinu, normální rodinu, jo, heterosexuální rodinu, která by neučila své děti říkat máma, táta. Zákon můžou si říkat, jak chtějí, ale ty lidi by to stejně neakceptovali. Tady je jiný nebezpečí a to je to, o kterém jsem hovořil. To je to, že to je dělaný pro muslimy, nejenom pro ty homosexuály, lesbičky, ale hlavně pro ty muslimy. Samozřejmě, že to tak nasměrované. A je to také nasměrované tak, že vlastně dítě jako takové tam ztrácí svoje základní lidské právo na tátu a na mámu. Protože přednedávnem navrhovalo SPD, pánové biskupové, aby se podobně, jako to mají, myslím, že v Rakousku, do ústavy začlenilo, že Slovensko to má, myslím taky, ano, Slovensko to má. Že rodina je otec, matka, děti, syn, dcera. A naši poslanci tento návrh SPD odmítli. Tak jak se na to díváte vy? No, má se to projednávat.
Poláci to tam taky mají. Arcibiskup Carlo Maria Vigano bohužel trošku to říká tak, že to je trochu jinak. No. On teda toto nepopírá, co vy říkáte, to je všechno, tak to je pravda. A on říká, že toto je vědomě promyšlené i plánované těmito elitami a že to má skončit tím, že normální heterosexuální manželství budou pronásledována. Že budou to je pravda, ano. Ano. Právu. Opravdu oni to do toho chcou dotáhnout. Teďka to ještě vidíme jako nereálné, ale to je jenom otázka času. Podobně jak s těmi vakcinami, s tím covidem. A teď si vemte, že vlastně to je, a to velmi pěkně to říkáte, to je popřený i přirozený zákon, i boží zákon. Prostě Bůh jasně stvořil prostě manželství, rodinu, to je tatínek, maminka, děti. A proto stát kdysi teda podporoval, nebo i teď ještě podporoval rodinu, protože rodina, od slova rodit, rodila nové členy tomu státu, to je důležité. Přirůstek, kdežto homosexuálové, pedofilové, jiní ti lesby, oni nic nerodí. Oni jenom prostě kradou ty děti a je przní. Prostě to je, a toto je promyšlené jednak i z toho důvodu, jak kvůli těm muslimům, protože oni to všechno mají, oni jsou takový, jak geniální šachisté, mají všechno spočítané, jim vyhovuje i válka s Ruskem, jim on to umí skloubit s vakcinama, s pandemií, s čipama, on to umí skloubit i tu, že nám ty pošlou tu ty muslimáče a občanskou válku, všechno jim on to umí tak udělat, aby dosáhli svého cíle současně. A oni vlastně dobře ví, tady tyto světové elity, tyto židozednáři, oni jsou opravdu duchovní lidé, satanisté. A oni ví boží zákon, že pokud národ přijme prostě homosexualitu, tady to manželství pro všechny, přijme jak zákon a lidé to přijmou a začnou toto dělat, tak přijde oheň z nebe. Kdy katolická církev nebo písmo vždycky učila, že za tyto věci přichází prostě trest ještě za života těch lidí. No a to oni chtějí. Oni chtějí tento oheň z nebe v podobě třeba války anebo těch vakcín a zničení tohoto národa. Oni se o to usilují. Oni ví, velmi dobře ví ty principy duchovní. A proto chcou prosadit tady tuto zrůdnost, tuto zvrácenost a skrze mass media už mladí lidi, jiné lidi už tak naočkovali, že to v tom nevidí nic zlého. A přitom to jsou věci, které odporují božímu i přirozenému zákonu. Bůh nás stvořil, jak, dejme tomu, dal manuál, jak člověk funguje. A on to všechno ruší. A oni ví, že když se to zruší, tak se zničí stát, zničí jedinec, zničí se svět. A to je jejich vlastně touha. Tak to je, možná to poví ještě Timotej, biskup, jako lépe to vysvětlí. Tak lepší určitě nie, ale len doplním možno, že v podstatě toto, co se děje, co jste spomenuli, že vidím, že máte pravdu i na paní Sonia i pan Vladimír, a že ty věci dávají se jedno do druhého a vlastně ale je toto hlubší pozadie, které spomenul biskup Metoděj. A já len dodám, že vlastně to má hluboko ideologický charakter. A cieľom je vykoreniť ľudskú prirodzenosť a ľudskú identitu ako takú. To znamená poprieť základnú identitu, že muž sám seba identifikuje ako muža. Že žena samú seba identifikuje ako žena. Že rodina sa identifikuje ako rodina. Prirodzený vzťah medzi mužom a ženou. A tieto základné, najzákladnejšie veci, ktoré tvoria identitu ľudskej bytosti, sa snaží táto ideologická skupina, globálne elity, satanisti, vykoreniť z človeka. Pretože keď sa im to podarí ako vykoreniť z ľudskej prírody, ako by som povedal, z povedomia ľudí,
dôjde k tomu, že tá spoločnosť bude totálne zvrátená, ľahko manipulovateľná, ľahko ovládateľná. No z kresťanského pohľadu to nie je nič viacej, nič menej ako satanizmus a satanizácia spoločnosti. Zoberme si jednu dôležitú vec, že tisícročiami tu bol istý prirodzený poriadok vecí, ktorý bol jednoducho akceptovaný ako fakt, ako objektívna realita. Deep state, globálne elity, ale tvrdou mierou popierajú objektívnu realitu. Objektívnu realitu ľudskej prirodzenosti, ľudskej identity, či mužskej, či ženskej, či ľudskej rodiny, ktorá je tvorená z muža a ženy ich prirodzeného vzťahu trvalého a z detí, ktoré potom prichádzajú na svet z ich vzájomnej lásky. To znamená, má to hlboko ideologický charakter a cieľom je zničiť spoločnosť ako takú. Pretože rodina je základnou bunkou spoločnosti, na ktorej spoločnosti stojí, spoločnosť stojí a padá. A v podstate tu ide práve o to, že tieto globálne elity, oni sa snažia zničiť štátnu suverenitu, ale aj prirodzené poslanie cirkvi. A vlastne tento moment manželstvo pre všetkých je súčasť tohto ideologického plánu na totálne zničenie štátu ako takého, jeho suverenity. Pretože tu sa nasadzuje úplne nová doktrína, úplne nový pohľad na svet. Je to ideológia nového totalitného systému. Dochádza k indoktrinácii detí už od materskej škôlky, kde sa im ponúkajú genderové identity, a ja neviem, koľko ich je, niektorí hlásajú 30, niektorí 50, neviem, koľko ich chcú, že toľko je identít a toľko rôznych zvrátených a satanisticky podložených rôznych vzťahov, ktoré ale nemajú žiadnu oporu ani v zdravom rozumovom úsudku, ani v reálnej historickej objektívnej realite, ktorú môžeme sledovať historicky, nemajú oporu ani vo vede, ani v medicíne. Pretože žiaden zdravý a normálny lekár vám nikdy neschváli sexuálne aktivity zvrátených ľudí. Pretože tieto spôsobujú ťažké následky v psychike človeka, ale aj vo fyzickom zdraví. O tom hovoria reálne štatistiky. A každý vie, každý zdravozmyšľajúci lekár vie, že jednoducho tieto zvrátené sexuálne aktivity vedú k rozkladu osobnosti. A preto v minulosti vo všetkých zdravých spoločnostiach tieto veci boli jednoducho potierané. Pretože každý bol si vedomý toho, že nechcel rozklad spoločnosti, ale naopak dobro spoločnosti, jej rast a aby tá spoločnosť bola zdravá. A teraz len malý exkurs do histórie. Zoberme si, ako právnik Modestinus, to je rímske impérium, prosím pekne, definoval rímske manželstvo a definoval ho ako zväzok muža a ženy a celoživotné spoločenstvo, spoločenstvo podľa božského i ľudského práva. Toto bola definícia právnika Modestina. Nikto nemôže povedať, že tento človek bol kresťan alebo niečo podobné. Bolo to ešte v časoch, keď jednoducho ešte panovalo tvrdé pohanstvo v Rímskom impériu a jednoducho kresťanstvo sa šírilo, ale jednoducho toto bola jeho právna definícia. Digesta 23.2.1. Kto vie, čo sú digesta, tak nemusím nič vysvetľovať. A teraz Rímania priznávali manželstvo ako spoločenskú skutočnosť, ktorej priznávali právne účinky. To znamená, tu máme istú historickú realitu, objektívnu realitu. A tieto mocnosti, by som povedal, či deep state, alebo globalisti, ako ich nazveme, presadzujú nový formát spoločnosti. Je to súčasť toho veľkého resetu. Je to súčasť transformácie celej spoločnosti. A svedčí to o tom, že tieto vládne elity alebo vládna garnitúra, či je to v Českej republike alebo kdekoľvek inde, vlastne sú len lokajmi týchto globalistov, tohto deep state, kdekoľvek sa už nachádza a odkiaľkoľvek riadi politické, ekonomické a celospoločenské procesy. A tu vidíme, že v podstate túto vládu, ktorá dnes tu je a prezentuje tieto veci a chce ich schvaľovať v Senáte, nie je nič iné ako jednoducho vysunutá ruka
jednoducho tohto hlbokého štátu a celej tejto, by som povedal, ideológie zvrátenej a skutočne satanistickej. Ono se tady hovořilo po celá desetiletí, a nemůžu říkat to víc, ale o desetiletí, že klasická rodina je základem státu. Jestliže chce stát fungovat, musí fungovat její základní stavební kámen, a to je rodina. A protože tady tyto všechny úchylky a všechny tyhle ty jinakosti, tak ty potírají ten základní kámen, tu rodinu. A oni právě potřebují, aby ty státy byly v rozpadu, aby se rozložily zevnitř, aby je mohli líp ovládat. Pánové, myslíte si, že ta tradiční křesťanská heterosexuální rodina, to znamená muž, žena, syn, dcera nebo děti, takže vydrží tyto útoky na ní, tedy na tu rodinu, i když budou třeba pronásledovány tyto rodiny, a že za čas opravdu zase se vrátí svět, řekl bych, do normálních kolejí, anebo je určen už v podstatě k tomu, aby se tady ze světa a ze společnosti stala banda jednotlivců řádících bez jakéhokoliv systému práva a zákonů? Tak Písmo svaté na to vám odpovídá, že ano, Bůh to tak nenechá. Jsou teda jen dvě možnosti východu. Buď to opravdu, protože láska je silnější než zlo a Bůh se nenechá vysmívat. On vlastně, to je i ta velikost Boží, ta sláva, jo, že on v tom všem zlu si najde pár lidí, kteří jsou ochotní ho milovat až na smrt, kteří se nevzdají jeho pravdy, jeho lásky a budou věrně stát, a oni zvítězí, protože Bůh zvítězil na kříži nad tímto všem zlem, nad zlými lidmi, nad démony, nad tímto zlem. A proto buď to nastane opravdu znovu takové, jak by obnova lidstva, obnova církve, státu, ty lidé se obrátí, budou dělat pokání a to bude Boží vítězství. A jak jste říkal, proč nepotrestá tebe? On ho potrestá. A každého, kdo tyto zlo dělá, on potrestá. Akorát všechno má svůj čas. A její druhá možnost, my právě jsme v takové, jak by nevíme, co Bůh plánuje. A nebo je druhá možnost, že pokud toto zlo se tak rozšíří, že už nebude východisko, tak přijde Pán Ježíš sám a, jak je napsáno, dechem svých úst zničí toho falešného proroka, zničí ďábla, démony a bude soud. A bude nové nebe i nová zem. Tak písmo říká, že toto má se stát. Jestliže už je tato fáze nebo ta, my opravdu nevíme. Bůh nám říká, že máme bojovat tak, aby prostě to vítězství nastalo tak, jak si to všichni my přejeme, aby ještě nemusel Kristus přijít. Aby lidé se vzepřeli tomu zlu a nastalo takové, jak by znovu vzkříšení i člověka, jak toho pravdy, dobra a vzkříšení takové duchovní vnitřně, aby znovu lidé viděli Boha, protože Bůh velmi pěkně pověděl, že blažení čistí srdcem, neboť oni uvidí Boha. Proto lidé dneska jako nejsou mládež, děti, jak by nevidí, ani oni už jak by už nevidí Ježíše, nevidí Boha, protože tyto elity skrze ty naše politiky a mass media jim zničili duši, zasvinili je, sprznili prostě tou nečistotou. Od dětství je učí třeba takový nepěkné slovo, no, hříchem proti vlastnímu tělu, to znamená tu masturbaci, návody přímo ve škole, přímo prostě v internetě, jiné nečistoty, teďka ještě tato zvrácenost učí je prostě úplně nepřirozenostem. A ty lidé potom nejsou schopni vidět Boha, protože to je takový zákon. Jen čistým srdcem uvidí Boha. Ale právě to vítězství Kristovo je, že on, i když je toto zlo takové, i když prostě lidé jsou tak nemocní,
tak on dokáže zachránit člověka, kdo má jen trošku dobrou vůli. Kdo se na něho obrátí, tak ho od toho zla vysvobodí, tak ho od toho zla uzdraví, tak mu znovu vrátí čisté srdce. A to je vlastně takové poselství nás, nás biskupů, mnichů, především našeho otce patriarchy, a to nás naučil, že poselství lidem, že Ježíš je přišel zachránit od tohoto, od této špíny a dát jim znovu čistotu, znovu lásku, radost, a že vlastně tak, jak se, že pravda zvítězí a láska, ona už zvítězila. A my vlastně se těšíme, že Bůh toto dokoná a že to bude vítěz nad tými zlými lidmi, kteří už si myslí, že všechno mají v rukách. Ano, krásně jste to řekl, pane biskupe Metoději. Já vás teď trošku přeruším, protože tady máme SMS-ku, je ze Slovenska, takže zdravím všechny naše posluchače na Slovensku. Máme vás rádi, bratia, a poslouchejte. Dobrý večer. Chcel by som sa spýtať otcov biskupov, čo mají robiť ľudia, ak sú im upierané všetky ľudské práva, ústavné práva, zákonné práva a sú podvodne pretlačované falošné testovania a neregistrované vakcíny, ktoré sú naviac nebezpečné. Poslucháč zo Slovenska. Takže prosím. Tak Karlo Maria Vigano veľmi krásne ukazuje na to, že obzvlášť kresťania majú nesmierne veľkú zodpovednosť v tom, aby sa zopreli tomuto zločinnému systému, ktorý je skutočne zločinom proti ľudskosti. Možno tu hovoriť nielen o zločinoch proti ľudskosti, ale aj o vojnových zločinoch, alebo dokonca o popieraní ľudskej identity, popieranie právo na vlastne ľudskú identitu, ochranu zdravia jedno s druhým. A v týchto okamihoch je nesmierne dôležité, aby ľudia sa naučili vzoprieť sa aj právnou cestou. Že viem, že na Slovensku je mnoho právnikov, či je to ten právnik advokát Vejs, či to je už sú ústavní právnici, ako teraz mi to rýchlo vypadlo z hlavy. Dva mená ako veľmi dôležité pre slovenskú scénu. Potom mnoho iných, ktorí jasne hovoria a dávajú príručky konkrétne, ako postupovať a na aké právo sa odvolať. Je tu jeden dôležitý moment, že tí, ktorí sú momentálne pri vláde, sa tvária tak a postupujú tak, ako keby absolútne neplatila ústava, neplatili zákony či Slovenskej alebo Českej republiky. A my musíme ísť do protiútoku tým, že musíme zdôrazňovať, ale tu je ústava a nikto ju nezrušil, tu je zákon a nikto ho nezrušil. A my sa musíme o to opierať, pokiaľ ešte to existuje. Potom sú, to je jedna z vecí, to, že tieto veci sú ignorované či políciou, či dokonca súdnictvom, či dokonca politikmi, je iná vec, ale čím väčší je hlas zo strany ľudu, tým viacej je pravdepodobné, že táto zločinná bariéra, ktorú okolo seba vytvorili politici, aj cirkevníci, bude zlomená. A pamätajme jednu dôležitú vec, že víťazstvo prináleží Kristovi. Pokiaľ kresťania pôjdu do tohto protiútoku a budú sa spoliehať na Boha, je to Boh, ktorý dá víťazstvo ich snaženiu. Asi toľko tak v skrátke, čo som vnímal, že by som mohol povedať. Áno, ja ďakujem. Pane biskupe Metoději, chcete k tomu vyjádřiť sa ešte k tomu dotazu? Co ja ty? Myslím, že to je plne odpovězená otázka. Tak já bych poprosil, jestli teď volal Pepa ze severu, aby zavolal, protože teď má tu možnost, ona tam je zpoždění v tom vysílání, tak už volá, tady někdo jiný to je, tak já vemu telefonát. Dobrý večer. Hezký dobrý večer. Dobrý večer. Předně vám přeju všem hezký večer a děkuji za pěkný povídání. Tady Zdenka Geltová sedí. A zdravím Zdeněčko. Navzdal to mi. Prosím vás pěkně. Chtěla bych se zeptat. Mluvili jste o tom jednání v té sněmovně zítra. Ano. Zítra taky na Malostranském náměstí.
hnutí bude od 8 hodin demonstrace, která je pořádaná Aliancí pro rodinu. Dělat bude to celé přenášeno a já jsem se chtěla zeptat, když pan biskup povídal o tom, že bychom se měli vzepřit, jestli by se tam náhodou nechtěl vzepřít s námi. Tak to je přímo otázka na pány biskupy. Ano. Takže poslouchejte odpověď v rádiu, ano? Dobře. Jinak já děkuji. Děkuji za tuto připomínku, protože já jsem chtěla ještě na konci pořadu oznámit právě, že tato demonstrace se bude konat od 8 hodin rána až do 18, ano. To znamená do 6 ano, hodin večer. Ano, tak. Bude to celé přenášeno a já bych tam dokonce chtěla s dcerou a s vnukama. Podpořit, aby jsme to podpořili. Tak to je výborné. Ano, já děkuji. Děkujem. Děkujeme. Já taky děkuju a tu poslouchat. Mějte se. Taky mějte se. Tak, páni biskupové, ono to tam je sice do Prahy z příkaz daleko, takže co byste řekli na dotaz paní Zdeňky, jestli se zúčastníte demonstrace za tradiční rodinu? Tak samozřejmě, že tuto akci je dobré podpořit. My se domluvíme, abychom to nějak udělali a abychom pokusíme se, aby tam kdo z nás byl. To je dobrá zpráva, pane biskupe. Tak Svobodné rádio také podpořilo výzvu k tomu, aby se tato novela neprojednávala. Je totiž ještě tady nebezpečí, že vlastně by se to mělo projednávat v jakémsi nouzovém stavu, zrychleném jednání. Je to zneužití situace, v které se nacházíme právě celou tady tou lobby LGBT a je s podivem tedy, že se k tomu připojil dokonce i poslanec Jiří Dolejš z KSČM. Takže je to taková ostuda, že tento člověk, který by měl mít aspoň nějakou morálku, by se dalo říct, tak skutečně je to černá ovce KSČM a určitě jim dělá velkou medvědí službu. Já doufám, že se to projeví i ve volbách. Tak to bylo jenom na okraji. Máš dotaz, tady žádný nemáme, takže já bych se zeptal ještě pánové, tak a teďka volá Pepa ze severu, tak Pepo, dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženou rodinu Svobodného rádia, zdravím vážení pány biskupy Metodie, Timoteje, dobrý večer. Dobrý večer. Požehnaný, krásný večer. A já chci jenom říct, že bizarský katolický patriarchát určitě podpoří tradiční rodinu, protože s panem biskupem Timotejem jsme se potkali v roce 2018 na Václavském náměstí právě při pochodu tradiční rodiny. A opravdu tradiční rodina je základ celého lidstva. Jo, pokud není rodina, tak není nic. Děkuju za krásný večer a přeju vám všem moc síly do toho boje, protože my jsme za prvý. Já nejsem 100% věřící, ale jsem křesťan. Jo, to chci prostě dodat. A věřím v desatero a věřím v dobro. Uh-huh. A v pravdu. Dobře, Pepičku, taky moc tě zdravíme. Přeju krásný dobrý večer. I tobě. Já bych chtěla jenom k tomu problému říct si svůj názor na to, že ti předkladatelé, kteří předkládají novelu toho zákona, tak všichni vyrůstali většinou v normálních rodinách. Naprosto normální rodině. Přirozené, táta, máma. A oni, tito lidé, se spikli proti budoucím generacím. Oni chtějí doslova likvidovat budoucí generace, dětí. Prostě oni je chtějí zavraždit duševně. Je to něco šíleného, čeho jsou lidé, kteří
žili v normálu, schopni a kteří nechtějí, aby další generace prožívalo šťastné dětství, jako ho prožívali oni. Je to opravdu hnus. Jestli by se pánové k tomu mohli vyjádřit? Z historie máme třeba zkušenost s Římskou říši. Proč se rozpadla? Právě jen kvůli této morální zhrálosti a homosexualitě. Jinak by byla neporazitelná. A toto oni dobře ví. No. A také my víme, že jak to říkal biskup Timotej, vy jste to říkali, že předtím to stát trestal tyto věci. Proč trestal? Protože dobře věděl, že to je zlo. To není jen tak, že si dva tam spolu, no dvě spolu žijí, nebo s nějakým zvířetem, nebo to opravdu narušuje hluboko psychiku. To, takový člověk je cynik. Takový člověk prostě nemá soucit s ničím. On ty děti kradou, juvenální justice tu je kvůli tomu, krade děti, no, člověk prevychovávají, to všechno lež a lež a lež. A je opravdu šílené, že ti, jak jste to pěkně povídala paní Sonio, že oni vyrůstali, normálně měli tatínka, maminku a proto jsou, a tak by ani nebyli, by byli takový úplně už lidé vygumovaní, že by nebyli schopni ani normálních lidských vztahů. A toto oni chcou udělat, je to šílené, no prostě buď jsou posedlí, anebo kvůli penězům, anebo jsou posedlí, peníze chcou, penězi posedlí a je zatím konkrétní Soros, je zatím konkrétně celá ta elita světová těch bankéřů. Snad má Bůh uchránit tady od tohoto zla, a ten náš národ se nějak z toho dostane. A pokud toto se schválí, tak to je teda už takový stav velmi těžký, velmi těžký. No. Víte, prožití toho dětství, šťastné prožití, to je obrovské bohatství, které si člověk nese do dalšího života. Určitě všichni si pamatujeme, pokud jsme prožili nějakou křivdu, která byla na nás spáchaná, nebo jsme měli pocit křivdy, že to v nás zůstává. Co zůstane v těch dětech, které budou takhle ničeny, doslova ničeny, jejich psychika, co to s nima udělá? Oni budou velice nešťastní. A tohleto všechno současné generace, které jsou zastoupené v parlamentu, tak to dopouštějí. To jsou zástupci. Tady máme zastupitelskou vlastně formu státu, kdy oni poslanci skládají slib o té největší nebo jako dobré vůli pracovat pro tento stát. Vladimír by vám to mohl přesně citovat, protože skládal tuto přísahu a oni se nechají uplatit. Oni jsou tak prodejní a navíc i, já nevím, řekla bych, i zdegenerovaní, že jim toto vůbec nedojde. To je taková zloba, která je v nich. Nechápu to. Vždycky v minulosti byly děti jaksi předurčeny k tomu, že mají převzít jednoho dne vládu nebo mají být dospělé a mají nést zodpovědnost za stát. A tentokrát to je paranoidní situace. Tak to nebyl dotaz, já vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Jura z Prahy. Dobrý večer. Já zdravím pány biskupy a mám teda k tomu, je to, co se stalo, jako má zítra odehrát, to je jako... Myslím, že je to úplně bezprecedentní, protože to si vyzdorovali Piráti, pokud teda jsem slyšel. A Stan. No, Stan je tam Rakušan akorát. No, to jsou jako to, ale tam jde hlavně o ty Piráty, kteří jsou prostě jako vyloženě, co se týká Ivana Bartoše, tak ten je pod vlastně jakoby vlivem svojí ženy, která o sobě tvrdí, že je knižka chaosu a vyloženě prostě tam jsou jakoby ta satanistická symbolika, tam je
tam je jako zjevná, takže tam se není čemu divit, ale je to teda hrůza, že si vlastně to před tou směnou sněmovnou vlastně takhle jakoby vyvzdorovali čistě tím svým přístupem, jakože prostě my vám všechno budeme blokovat, pokud neuděláte po našem, což teda je zlé. No, ale takže to, co se prostě děje, to je jako šílený a oni už se prostě nemůžou dočkat toho, až si udělají tady ten svůj, jakoby tu hrůzovládu, no, prostě aby ten... Tak máte na pány biskupy nějaký dotaz? No, já jsem právě chtěl k těm vakcínám, co se týká jakoby těch mRNA vakcín, protože jsem vlastně, tam se teda takhle, když se vlastně dneska očkuje tím Pfizerem tady u nás, tak tam sice jakoby nemůže dojít ke jakoby přímo k modifikaci té kmenové DNA, protože ta je prostě v jádru buňky, tam se ta RNA nedostane, to se jako z toho jádra ta DNA vlastně nakopíruje z ní RNA a ta jde ven teprve z jádra, takže jakoby do jádra se zpátky nedostane, ale je takzvaná mitochondriální DNA, což je ta Evina DNA, která se dědí jakoby v ženské linii. A tam právě je zvláštní sledovat to, že vlastně nikdo netestuje, co to udělá jakoby na další generaci žen jakoby naočkovaných, jo, když budou mít děti. Tak já právě jsem si říkal, že by bylo zajímavé, kdyby se k tomu, já vím, že už teda není moc času, ale kdyby se k tomu vyjádřili páni biskupové. Já vám moc děkuju a přeju, že budu poslouchat rádiu. Dobře. Naschledanou. Tak páni biskupové. Tak určitě jakože k tomu bych chtělo nějaké odborné vyjadrenie, hlavně vedcov a na lekárov k té otázke, ale len z tých poznatkov, které jsme získali z ich vyjadrení, je tam přesně to, čo spomenul aj poslucháč, že vlastně bude to mať dlhodobé následky vlastně pre populáciu, práve pre tie ďalšie pokolenia. Že okrem toho, že v mnohých prípadoch táto vakcína spôsobí sterilitu, u iných vlastne spôsobí niečo iné, a to genetické následky v ďalších ako pokoleniach. Nie nadarmo, napríklad keď robili klinické skúšky týchto vakcín na konkrétnych ľuďoch, tak jednou z dôležitých požiadaviek, ktorú kládli ako na tých, na ktorých sa robili klinické testy, bolo, aby nežili sexuálnym životom, aby nedošlo k počatiu. Pretože hrozilo, že dôjde ku poškodeniu bábetie, ktoré budú počaté, a že dôjde ku genetickým zmenám alebo ku genetickým poruchám. To znamená, tam je z časti odpoveď na to, čo sa pýtal poslucháč, a že skutočne ešte nevieme do budúcnosti, čo všetko na vlastne tieto genové séra, ani nie vakcíny, ale genové séra spôsobia v ľudskom organizme a v ľudskej genetike. Pane biskupe, mi to dejí, máte k tomu něco? Tak ta genetika a problém, co to udělá, jenom jedna věc. Tam je daleko více oblastí, které prostě nedovolují, aby upřímný člověk to přijal. I to, že jsou vyrobeny za pomoci prostě potratu a zaživa vytrhnou tkáň z dítěte nenarozeného, že tam jsou věci, které ničí imunitu, a speciálně promyšlené to tak je, ničí imunitu a prostě tak, že někteří zemřou třeba hned a někteří třeba do 3 roku. Ta genetika tam je, a je tam i věc z oblasti mikrotechnologie, takže tam je plno, které směřuje už potom k dalších krocích čipování a nebo vůbec k totální kontrole elektronické, a no, že bude mít vliv i na naše myšlení. Takže to je jednoznačné, že tyto vakcíny, tak jak to i říká, právě to se měli by na Karlu Maria Vigano, velmi jednoznačně říká, že tato vakcina je promyšlená, prostě je likvidační zbraň, a nejen na zničení člověka, ale i na takovou demonizaci, aby se otevřel sile zla a ztratil vztah k Bohu. Takže to je jednoznačně, že vakcínu musíme odmítnout, a bohužel
Aspoň mi prosíme, aby lidé odmítli i ty ruské vakcíny. Tak ta u nás zatím není, teď nevím, na Slovensku myslím, že také, že to snad vracejí, ale co se týká Sputniku V, ale vakcinace jako taková, si představte, že tady existuje u nás webovská stránka nebo webová stránka, která nabízí mladým lidem od 13 do 17 let, že se mohou zúčastnit jakéhosi testování právě na očkování proti covidu u této mladé populace a za to, že se toho zúčastní, tak jim uhradí náklady na cestu, pakliže budou vybraní, že oni se ještě teda vybírají určitý vzorek, takže i tady u nás už to existuje, že se tady vlastně dělají klinické zkoušky na mladých lidech, na dětech a s tím tady začali. Nemluví se zatím o to, ale existuje to a máme to ověřené. Takže jenom pro dokreslení situace, o co tady vlastně jde. Naši mladí lidé tady budou fungovat jako morčata nebo pokusné krysy. Tak já tady mám, protože se nablíží čas, tak já tady mám dotaz. Dobrý večer všem, chtěla bych se zeptat pánu biskupů, zda by bylo možno se s některým z nich setkat a poradit se v duchovní záležitosti. Děkuji za odpověď, píše paní Emma. Tak pánové. Myslím, že keď si zajde na paní Emma na vlastně webovou stránku Byzantského katolického patriarchátu, tak nájde tam e-mail, na který nám může napísať a prirodzene potom sa môžeme dohodnúť, že akoby kedy a ako by bolo možné nejaké stretnutie. Že asi skrátke to. Pokiaľ by ste ešte dovolili, aby som len upozornil na jednu vec, že vlastne v dňoch 30. dubna až 1. kvietna 2021, to znamená prakticky za pár dní, prebehne za účasti viac ako 20 predných svetových lekárov, vedcov a právnikov summit, na ktorom vystúpi so svojím príspevkom aj arcibiskup Carlo Maria Vigano. Tento príspevok je už dostupný. No a kto by chcel, môže si ho zliadnúť aj na našich webových stránkach Byzantského katolického patriarchátu pod názvom Príspevek na summit Pravda nad strachem COVID-19, vakcína a veľký reset. A tu prakticky Carlo Maria Vigano rozoberá všetok ten teror, zločin, organizovaný zločin a operáciu prakticky skôr vojenského charakteru, ktorá sa odohráva v dnešných dňoch, tá pseudopandémia, o následkoch na život každého jedného človeka, o cieľoch tejto operácie ťažkej, aj o tom, čo by sme mali robiť. Tak len toto som považoval za dôležité, aby sme tiež tak trošku zdôraznili. Ano, já děkuji. A ještě jsem chtěla požádat naše posluchače, pokud budou moci, tak mohou podpořit právě ten projekt proti schvalování té novely nebo zařazení na první čtení. Takže i na té občanské společnosti, která se nazývá, a teď mi to tady vypadlo, tak já to za chviličku najdu, takže bych poprosila, kdyby lidé podpořili celou tu akci proti zrůdnému zákonu maďarství. Máme petice. Přesně tak, petici, a já to ty tady nemohu najít. Jestli, Vladimíre, ty chceš ještě k tomu něco říct? Tak já nevím, já bych radši poprosil pána biskupa jednoho nebo druhého, aby našim posluchačům, kteří jsou věřící, tak jako každý náš pořad čekají na požehnání, tak bych po to vaše požehnání, páni biskupové, poprosil. Já se připojuji. A také bych vás moc ráda poprosila, kdybyste udělali požehnání všem lidem, kteří ho potřebují v této těžké chvíli, kdy doba, kterou prožíváme, je pro každého z nás naprosto nová a velmi obtížná k tomu, abychom se se vším vyrovnali. Já to vidím a slyším na lidech, se kterými mluvím, jak pro ně je současná doba náročná, proto vás poprosím.
Samozřejmě, že dáme vám požehnání a nejen věřícím, ale i všem lidem dobré vůle. Bůh přece má zájem o každého a pomoct každému dobru, každému člověku. Teďka myslím je na řadě biskup Timotej, protože minule samozřejmě si to pamatuju, že hnal já. Pane Ježíšu Kriste, prosím ťa za celý český, moravský, slezský národ, za Slovensko, aby si zišiel so svojou mocou na tieto národy. Baránku Boží, aby si nás chránil od všetkého demonického prekliatia, ktorý je za tými plánmi svetových elít, ktorý je aj za tými zradcami v jednotlivých národoch, či sú to už v radách politikov alebo cirkevníkov. Ježišu Kriste, prosím ťa, aby si dal víťaziť dobru pravde, aby si dal zvíťaziť tvojmu svetému menu nad všetkou touto zlobou a nad tým všetkým satanizmom, o ktorom sme aj dneska rozprávali. Ježišu Kriste, prosím ťa, aby ľudia boli naplnení živou vierou, modlitbou, pokáním, odhodlanosťou nasledovať teba jediného pravého Boha. Prosím ťa za všetkých tých, ktorí sú chorí, aby si sa ich dotkol, uzdravoval ich dušu, ducha i telo. Prosím ťa, Pane Ježišu Kriste, za tých, ktorí sú zviazaní nejakými demonickými silami, aby boli oslobodení, aby zažili to hlboké vnútorné oslobodenie. Prosím ťa, Ježišu Kriste, aby si zlomil putá neprávosti diabla, ktoré vlastne tieto svetové elity vrhajú na jednotlivé národy. Ježišu Kriste, aby si im dal mužnosť, chrabrosť rodičom, aby chránili svoje deti, aby sa vzopreli celému tomuto satanistickému systému. Ježišu, prosím ťa, naplň Duchom Svetým tieto naše národy. Vyzbroj ich mocou z výsosti, aby sme mohli obstáť v tomto boji. Znič plány, Pane Ježišu Kriste, týchto globálnych elít. Znič úmysly diabla, Pane Ježišu Kriste. Prosíme ťa, aby sa každý jeden z týchto národov vrátil k tebe, jedinému a pravému Bohu. A nech Božie požehnanie na príhovor Presvätej Bohorodičky Panny Máre a pod jej ochranou zíde na celý český, moravský, slezský, slovenský národ, na všetkých ľudí dobrej vôle, a to v mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Bylo to moc pěkné, pane biskupe Timoteji. Děkujeme mnohokrát za to, že naléváte sílu do našich duší a srdcí a že jste s námi a že jste ti, o které my se můžeme vždycky opřít. Vážení a milí posluchači, my jsme dospěli do konce našeho pořadu. Já jsem chtěla poděkovat pánu biskupům za, jako vždy, jejich úžasný přínos a krásné popovídání a doufám, že se zase brzy uslyšíme. Jinak vám všem přeji i pánu biskupům požehnanou dobrou noc. Mějte se dobře, mějte se rádi a vždycky nad vším, co děláte, přemýšlejte, protože bez toho, abychom se zamysleli sami nad sebou a nad vším, dali si to do souvislostí, se těžko obejdeme, protože absence přemýšlení je fatální. Takže ještě jednou děkuji pánu biskupům i vám, že jste to s námi vydrželi. Vladimírovi, Vladimíre, prosím. Já bych chtěl poděkovat obou pánům biskupům, že si na Svobodné rádio udělali čas, protože vždycky povídání s nimi člověka v podstatě uklidní a nejsou tam kontroverze, a takže bych jim chtěl popřát do jejich nelehké práce a nelehkého poslání hodně sil, hodně zdraví a ještě jednou děkuji a zase se budu těšit příště naslyšenou. Dobrou noc. Pokud byste dovolili len jedno také povzbudenie na záver, že už bolo podpísaných okolo 130 tisíc ľudí, ktorí dali výzvu predkladateľom tej novely zákona, o ktorej sme hovorili. Plus ešte jedna vec, že pred jednotlivými krajskými úradmi alebo aj okresnými úradmi je možné organizovať manifestácie na podporu tej, ktorá je v Prahe.
vlastně takovou SMS-ku jsem dostal v priebehu toho, ako ste hovorili, tak možno, že len na povzbudenie, že to isté bude aj v Olomouci, aj v iných miestach, takže ľudia si to môžu aj sami zorganizovať, tí, ktorí nebudú môcť ísť do Prahy, aj takouto formou prejaviť svoj protest, svoj odpor proti tej novele zákona. Po celé republice. Děkujeme. Ano. A já děkuji také, že jste to řekl. Já jsem ještě před začátkem vysílání měla informaci, že těch petentů je 120 tisíc, takže neustále to narůstá a doufejme, že ten odpor bude co nejsilnější. Pánové, já vám mnohokrát děkuji a jak jsem říkala, doufám, že se brzy uslyšíme. Ještě jednou dobrou noc. Přejeme dobrou požehnanou noc. Požehnanou dobrou noc. Požehnanou dobrou noc a zdraví, aby vám Bůh dal. Děkujeme. Děkujeme. Takže Vladimírku.